V dobách, kdy souš ovládali dinosauři, voda byla království jiných hrozivých plazů. Na konci druhohorní éry toto prostředí zaplnil Mosasaurus, nebezpečný a veleúspěšný dravec. Na tento rod se právě zaměříme. Šlo o vodního plaza, příbuzného varanům a hadům, který žil v období pozdní křídy asi před 82 až 66 miliony let. Dali jméno také celé čeledi těchto mořských oblud. Mosasauridi se objevili poprvé před zhruba 95 miliony let na začátku svrchní křídy. Původně malí a nenápadní masožravci se ale brzy prosadili díky vyhnutí jejich plazích konkurentů. Zejména pak ichthyosaurů a pliosauridů před 90 miliony let. Tehdy se jim naskytla příležitost zmocnit se vodního trůnu na následující desítky milionů let a mosasauridi toho ochotně využili. Obsadili oceány od Severní Ameriky po Evropu a dokonce i chladné vody poblíž Antarktidy. Někteří mosasauridi dokonce obývali i území České republiky. Jejich vrcholem je právě rod Mosasaurus, známý od druhé poloviny 18. století. Ten byl sám o sobě rozměrově různorodý. Některé druhy se ani neblížily délce 10 metrů, zatímco jiné měřily 13 až 15 metrů. Nejvyšší odhad pro druh Mosasaurus hoffmanni činí přes 17 metrů. Pro jedince dlouhé okolo 15 metrů se různí také odhady hmotnosti. Mohly vážit 5 tun, spíše ale 7 až 10. Avšak vzácná nejsou ani čísla jako 15 tun a více. Jak těžcí největší mosasauři skutečně byli, je obtížné určit, ale rozhodně byly menší než verze v jurském světě. I takto byli giganti na vrcholu potravního řetězce. Vynikali v dokonalém přizpůsobení vodnímu životu. Hydrodynamický tvar těla byl podpořen dvěma páry ploutví a ocasem sloužícím k pohonu. Jeho konec připomínal konec žraločího ocasu, otočený vzhůru nohama. Ostré zuby ve štíhlé tlamě se silným stiskem mu umožňovaly ulovit prakticky cokoliv. Někteří mosasauři byli přizpůsobení k drcení schránek bezobratlých amonitů. Většina z nich ale byla schopna ulovit mořské želvy, žraloky, ryby, ptáky, příležitostně ptakoještěry a možná i dinosaury, kteří se mohli do vody dostat. Navíc byly tyto plazy agresivní i jeden k druhému a vzájemné souboje často končily kanibalismem. Vyskytovali se převážně v lagunách a mělkých vodách. Lovili poblíž hladiny a útočili ze spodu. Jejich hřbet byl zbarven do tmavých odstínů, aby ze zhora nebyli vidět. Naopak břicho bylo světlejší, tím pádem šlo o skvělý způsob vodního maskování. Při napadení kořisti se jim Mosasaurus snažil co nejvíce poranit, aby ji pak co nejsnáze dorazil. Skutečně děsivou představu pak dokresluje i skvělý zrak. Jedinou nevýhodou Mosasaura z hlediska smyslů byl čich. Dalším pozoruhodným faktem je, že byl pravděpodobně teplokrevný a rodil živá mláďata. Veškeré tyto životní strategie vyústily v nečekaně velký úspěch, trvající až do doby před 66 miliony let. Tehdy nastalo nechvalně známé vymírání na konci křídy. Všichni vědí, že tehdy vymřeli dinosauři a ptakoještěři, ale málo kdo už si vzpomene na obrovské mořské plazy, jako byl Mosasaurus, kteří zkáze rovněž podlehli. Tak byla násilně ukončena jejich nadvláda mořím, která by jinak mohla trvat klidně ještě jednou tolik. Doba, kterou mosasauři dostali, jim však stačila k tomu, aby ukázali, jaký měli potenciál a také jej využili. Proto bychom na ně neměli zapomínat. Děkuji vám za pozornost. Budu moc rád za like, případně odběr. Těším se na vás u dalších videí.